Dobrý den lidi, vítám vás u nového videa a dneska si ukážeme, jak vykraftit postel. Takže budeme tady k tomu potřebovat 3 ovce, dubové prkno a crafting table. Takže dáme si sem crafting table, tak pozabíjíme ty ovce. Tak, aby z nich vypadlo to vlna. Potřebujeme 3 vlny. Tak. Teď jdeme do crafting table. Dáme sem takhle vlnu. No. A potom takhle 3 dubový prkna. Tak, a máme 1 postel a potom se můžeme kdykoliv vyspat. Takže si ji sem položíme a je to. To je vše, doufám, že jste to pochopili a nashledanou.